Děti. Kdo pak to tu pospává a vyhřívá si svůj kožíšek na sluníčku? Opatrně, abychom jí nepolekali. To je totiž kočička Hanička, pravá dáma. Pečuje o svůj kožíšek několikrát denně a udržuje si ho stále v čistotě. Když jí polehoučku pohladíme, uslyšíme, jak spokojeně přede. Ale mějte se taky na pozoru. Pokud se naše kočičí dáma cítí ohrožená, dá nám to náležitě najevo. Umí se o sebe postarat, když má hlad, poznáme to. Přijde sama, dotkne se nás ocáskem a zamňouká. Myslíte si, že i kočičce porozumíme? Pojďme si to vyzkoušet. Když polehoučku pohladíme kočičku, co uslyšíme? Uslyšíme, jak spokojeně přede. Ovšem, pokud se cítí být v ohrožení, spokojené předení se změní na varovné prskání. A jak nám kočička sdělí, že má hladové bříško? Otře se o nás a zamňouká. Výborně, děti. A teď pozor. Když uslyšíme víme, že kočička je spokojená. Když uslyšíme, víme, že je lepší mít se na pozoru, protože naše kočičí dáma je v ohrožení. A co pak nám kočička sděluje svým? Ano, děti, je na čase nakrmit její bříško. Byli jste úžasní a i za kočičí řeč zasluhujete jedničku a velký potlesk. Rozloučíme se s kočičkou Haničkou a jdeme dál zvířecí říší.